Jak jsi dozvěděla o kvárnách naživo? Řekla mi o tom kamarádka Markéta Hoťanová. Jestli mám zájem, tak jsem řekla, jo, klidně, jako to je pro mě něco úplně novýho, tak jako proč to neskusit? A hlavně jako budu zase s lidma, poznám to spoustu nových lidí. Petro, na co bych se tě měl zeptat? Na co chceš? Petro, máš ráda zelenou barvu? Miluju, to je nejoblíbenější. Ale není to vidět. Kde se vidíš za 10 let? No, určitě v Praze, jako. Já Prahu miluju, to bych neopustila mezi hodně lidí. Chci mít prostě kolem sebe, ať už jako rodinu, přátelé, prostě lidi. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Slávie. To je historie, ne? No právě, no, hlavně ten výhled, jo. Ta atmosféra prostě, a hlavně já miluju totiž, jak tam vždycky večer zadarmo, tam můžeš poslouchat klavír, že jo, na život. To je prostě nejlepší, já miluju hudbu, jako. Jak by nějaký muž zaujmul tebe? Tak rozhodně mě oslovit, jo. Prostě mě baví odvážní muži. A ty, co vědí, co chtějí. Takže kdyby věděl, že nechce, tak prostě přijde a nějakým oslovně něco vymyslí. Jo, ale hlavně, aby měl jako cit pro umění. A nejlépe, kdyby to byl umělec ještě ke všemu. S čím se představíš na kavárnách? Budu portrétovat. Tak fajn, představím se vám 1. listopadu v podniku. Kdo s tebou bude ještě vystupovat? No, myslím, že jedna kamarádka. Kačka Poláková je taky právě z toho Gimpu Evropská. Chtěla bys někoho pozdravit do televize? No, já bych chtěla pozdravit všechny, co se dívají. I ty, co se nedívají, prostě všichni lidi na světě. A teď bychom potřebovali nějakou pozvánku. Přijďte do kavare naživo, jestli chcete naživo vidět živou umělkyni.